Takže čau lidi, dneska vás vítám u dalšího videa, dneska jsem tady s Nikolasem. Ahoj. Hello, motherfucker. A Nikolas nám řekne, co je dneska za challenge. No dnešná challenge spočívá v tom, že budeme lutit only jeden baraček. Wow. Nikolasi, a podaří se nám to dneska? No to si nemyslím. Jak to, že ne? No, to uvidíte vo videu. Yeah. Takže nezapomeňte dát like a odber. Odber, Konček. samozřejmě napište něco hezkého do komentů. Tak Nikolasi, kam teda padáme? Musíme si vybrat jeden barák. Jeden barák. Napadáme na barák. Každý musí mít svůj Nikolasi. Ne, jeden. Ne, každý má svůj, já s tebou nebudu nutit. Jedem tam. Marek, kde je? Tak to pojď sem, já jdu sem. Tak jo. Doufám, že nebudu nějakou sračku, že budu mít 3 Mky. A budu v píči v celou hru. Jméno. Tak budeme padat jenom A sem. healy a shieldy můžeme normálně. Jo, healy, shieldy berem, matro taky berem z hráčů, ale zbraně máš stejný. Jo. Zbraně prostě, jak se nalutíš, takový máš. Co to je? Ty piče, fuj. A je, mám kostičky. A nemůžeš mít ani raritu, jo? Prostě nechci to, co máš tady. Já mám pistolku a miníčka. Já mám nejlepší ARko. Mám SMGčko a kostičky. Ne, já jsem si hodil psy pod seba, to nebyly míňa. Tady ještě venku něco není. Takže já mám žalud, že topovka. Styl. Mám shotgunu, auta shotgunu, vole, a SMGčko. Já mám zatím iba to strašně dobré ARko. Jasně, no. Kaj tu ještě čestá? Stiva sentinelka, let's go. Oh yes, to je bomba. Takže já mám škurvenou auto shotgunu do píči. A ještě mám rukavice. Ale už mám furt, no. A já nemám ani movement, no, do píči. Kámen. Jako mohlo to být aj lepší, ale... U mě rebootli. Hej, tady je modrá sentinelka, kámo. Tady je modrá sentinelka. To nepadá A je. A na B si vezmu, to bylo není, děkuju. Není střevníkovi fajtit, máme aspoň healy. Nevím, co nám to pomůže, ale... No, aspoň healy, já mám jenom bídičko jedno teď, jo. Vypiju tady tam mám jenom. Tak já mám ty rybky a míňa. OK. A já ladím. Tady letěl dolů z kopce. U mě. Tady letí. Jo, kempí zatím. 12. Mě to vystřelili raským, tam spadně. Jo, Jo, Aladin. Crack. Crack. On mě úplně odhodil. On odletěl někam, tam Jo. máš Aladin. 11, dobrý, já nemám Aha, movement. tím. No, nemám movement do píči. On si vzal auto, jde pryč, no. Tady týpek, čoro, před náma. 12, 24. Já nevidím. Crack do bílých má. Myslíš, že si můžeme dát tyto dešiky? No, tohto čora. Já nevím, abych ho povolil. Nebo asi ne, kámo. Tak ho necháme. Nebo tady. Jo. Má crack. Pojď ho. Ten je free. Kam zase, dead. Má jedno. Nice. Tady dole čoro ještě. 75. To je dobrá, ta shotguna. Dead. Ale dobrá, kámo, ale není špatná vůbec. No, do biga nemal. Potřebuji náboje. Pojď jdeme ďalej. Do čeho chceš? SMGčko pumpa. Ty jsi všechno vylutil, ty blbčera. Jo, máš SMGčko a to máš pompu. Jo, zabal. Ty kámo, mě spektají ten týpek a musíš říkat, co to je za debila prostě. Že má takový lůz. A nevzal si tu sentinelku, víš co. A on neví, že my jsme youtubery. My jsme youtubeři. DN Bros. DM Bros přímo, to jsme my, bráčko. Nic, bereme auto, pojď. Tesla. Vydrž. Víš, rychle, ty vole, jako. Pojď, jdeš to říct. To je úplně spray. Máme 2 killy už, což je bomba, za chvilku to vyhrám. Hej, kdybychom to vyhráli na poprvé, to bylo hodně v píči. No to by bylo. Ještě, že je 34 lodí, ale nemáme vůbec killy. Tam na rybutě. Tam, otoč. Jo, přímo. Ne, teď ne, píči. A je. Teď mě bude pro auto. Boom. Já 29 to nejdem dobrý. ničiť. Je zmatený úplně, no. Beru biga. Dobrý? Biga? Ne, Já. vyhodil svůj brokovnici. Počkej, Ne. a to je big. A to je big. Aladin. To co má za auto? Má jedno, ta Lara má. To auto chcem. Tak jo. Ochla Varna. Degustace. Už měli za to. Kam je čo? Aha, dobrý. Jeden je tam na kopci po tohto. To je solo. O je. Dead. Taša? Nice, pěkně. Dead. Mrtvý. Jo, zabil. Jedem. Je? Závody. Lumberjumper. Vystupte, Jo. ruce nahoru, kaloty dolů, vy zmrdi. 70 crack, je to úplně dobrá. Jo, já mu dám. Tak, a potom jeho. 88. Kost, mám furt tu kost ze začátku, počkej, hele. 29, Jsi moc kost. pade, dead. Nazdar. Ty jsi úplně dominátor. Já jsem, hej, Další. to je ten autobus, bacha. Já se potřebuji vyhývat, tak nepošli tolik. 90. No, ani pošuj mě. Tak co, pojď dolů. Puště mě, 70. Beru, no to nemůžu vzít tady to vlastně. Okay. Dávám si, OK, já to mám Ford 2. Kámo, on mě jenom sprayuje. Co
Co je, kámo? On zpravuje blbec. Musím to vrátit. Pojď, ještě jednou mu to picně. Skoro. To potřebuji přebít, to přebít úplně dlouho. Ne! Nevadí. More, dejte mi sentinelku šedou, je to je v piči. To jsou hodiny. Pojď se pozrieť. Pojď mi povedať, koľko tu je hodin. Okay. Dave, koľko je tu hodin? Je čas jít Tak spát? jdeme. Autobus nám jde. No jedem, a kam padáme? Chcem padat tam, jak jsme padali teď, anebo chceme? No já bych tam klidně si ještě zkusil padnout. Já už jsem zapomněl, Kde to vůbec najdeme. Jo, No tady právě. to máš ty a on tady barák. Ne, jdu na benzínku. Nejdu k tobě. Jdu k tobě. Zamrdí, tam už lítají, vole, 4. Hej. Jo, 4 lidi tam letěli, říkal, tak tam nejdu. Já mám tu nejlepší pumpu. Tak jako Nikolas, 1 berna teda. A mám duálky. Duálky já jsem Gčko mám. Já mám, že double barrelku a Jo, SMG. a je tady ARko ještě no, kdybych si nemohl vybrat. Nic, tak já beru to ARko no, pistolky. No musíš teď ty killy, tady mám pumpu, kávo. Ani já. Ne. To není pumpa. Co to, ty máš tu dvoj, ne? Jo. Fuj, more. Počkej, sentinelka, pojď si po double barrelku. Nemůžu, Jo, donesu. to není můj barák. Je takto. OK. Jsme daleko. No úplně vylet. My si daleko popojeli. Já už na ty na Keď mama povie, na tu že, benzínku. že jdeme na dovolenku. Ne, přímo, ten barák. A je? Jo, označí mě, kdybys mě neviděl, prostě. 40 nahoře, dead! Nice. A u mě? Utíká. Já nemám ani shieldy. Crack, dead! Okay. Oba. Nazdar. Já jsem A co ti je pumpa? i s pistolkama jsem nezastavitelný, co je? Mare. Týpek. M0. 2. Jsou tady v tom mém baráku. Tady. OK. Já už jsem venku, bacha. 48. 48 nahoře. 48. Tak kolik máte shieldů? Já campem high ground, jo? Já nemůžu dolů. OK. 41. 80. On je tady u mě. Běžím hore. Ne! Jsem to nestihl, jsem si přebil ty duálky. Ne! Jo, to. ne. Tak co to je? No tak Mare, já to... Co ty děláš? Kec. Tak si zkus ten můj barak. Můžeme si to vyměnit na jedno. Ty si to vyměnit? No, můžeme. Tak jo. Já skočím sem. Tak si užij barák, kde je maximálně 2 bedny. OK. Legendárna česta. Si až píču. Zlatá sentinelka. Vymer Ne, kecam. Zlatá tá double barrelka. No a šel by som si na shieldy, na benzínku. Já se jdu asi zabít, More, nebo já nevím, jako. Tak jo. Jako, co mám dělat s rukavičkama, More, s pistolkou a árkem. Tady je epická bedna, kámo, já se nepodívám, co s ní padne. Jo. Dualka, jdeme. Tam je týpek. Kde jsou týpci, jdeme? To ty jdeš s tím autem? No. 180, Dave. Nice. A dole. Musíš to brát tak, že máš pištolky. Ty jsi mu dal s tím hit. Jo? Jo, nice. Tak není také zlé toto ARko. Nejdi, no. Pojď, já Maďar. To máš auto. Počkej, já mu fajky. Jo, styl! Přijde podkopej, ty šašku. Dej piča! Tak. Nehraju to, ne! Konec, ende šluz, challenge nehraju. Mrdám na ní. OK, jak můžete vědět, dneska se nám to nepodařilo, ale Nikolas si řekni, kolik mají dát lajků. Dal by som aspoň takých 20. OK, 20 lajků pro další díl tady s tou challenge a i dohrajeme ji.